večer, dámy a pánové. Vítám vás dnes na první páteční prosincový podvečer. Čeká vás večer plný módy, krásy, kosmetiky, šperků. Dnes uvidíte módní přehlídku od firmy Stanley a od firmy Ladies Mode. Dále vás čeká poradenství v péči o pleť a líčení s vizážistkou Janou Pláškovou. Jinak máte možnost si zakoupit míchané nápoje, kávu a čaj. Tak toho určitě využijte. Na stolek si nabídněte něco málo k zakousnutí a užijte si naplno dnešní večer pro ženy. Muži taky. Tak já předám slovo Janě Lungové, která vás provede celou módní přehlídkou. Krásně si to užijte a hezký večer. Dnešní modelky vám budou předvádět módu jak pro volný čas, tak i sport, nebo i pro slavnostní příležitosti. Pokud se vám některý z modelů zalíbí, můžete si jej po skončení dnešního programu i hned zakoupit. První módní přehlídka a modely jsou z butiku Ladies Mode, který se nachází v průchozí pasáži v Kyjově na Masarykově náměstí vedle pekařství Hapek. Tyto modely jsou určeny především pro volný čas a pro slavnostní příležitosti. Tak holky, jedem! You just want to visit my eyes.
mezi námi. Tak já děkuji našim modelkám za krásnou a profesionální módní přehlídku. A ještě připomínám, kdo bude mít zájem a některé modely se mu líbily, tak si je může poskočit. Někdy zase na viděnou. Já doufám, že se vám dnešní večer líbil, jak teda módní přehlídka, tak líčení. Doufám, že jste si z toho něco odnesli, jak mám říct psychicky, tak možná i fyzicky. A hezký večer.